tolik tady na úvod, ať dostanou slovo ti nejdůležitější. Pane senátore, jestli mohu poprosit vás o krátké úvodní slovo týkající se této spolupráce. Dobře, já si myslím, že my nejsme ti nejdůležitější, to jsou podle mého soudu hráči na hřišti a ti nám pak musí ukázat to, že investice a invence do fotbalu a do lidí musí přinést vždycky ty nejvyšší posty. Proč naše skupina vstupuje jako titulární partner Sparty? Ta odpověď je jednoduchá. Ta první etapa byla zviditelnění značky brandu Synotu jako takového ve velkém fotbale, to znamená Synot Liga. A dneska tato druhá etapa znamená produktové zviditelnění některých společností, v tomto případě je to Synoty v České republice, a má to svůj velký význam, protože produkt, který Synoty má, to je kurzové sázení a v budoucnu i internetové sázení, tak Synoty je, řekněme, dneska v nějaké druhé lize a chce se dostat do první ligy. To znamená, chce dosáhnout na hlavní příčky v tomto produktu a to je jeden z velkých a hlavních důvodů, proč jsme přijali nabídku, proč jsme vstoupili do jednání se Spartou, aby jsme se stali titulárním partnerem. Taky je to i posilování podpory sportu jako takového, protože jak z titulu senátora, tak majitele skupiny Synot mám zájem o to, aby sport v České republice a nejen v České republice byl posilován, aby tam byly nasměrované prostředky, protože jich tam je žalostně málo a toto je i tento důvod, proč jsme vlastně tady, proč tady dneska sedím. Možná asi na úvod by to stačilo. Děkuji. Děkujeme, pane senátore. Přineseme druhý mikrofon, nicméně ještě předtím, Dané, prosím o vaše slovo. Na úvod mi dovolte poděkovat panu Valentovi a skupině Synot za to, že se stává generálním partnerem a sponzorem Sparty. My si tohoto partnerství mimořádně vážíme. Dovolte mě současně doplnit k tomu několik komentářů. První komentář je takový, že jak jistě víte, my jsme v minulosti odehráli poměrně dlouhé období bez hlavního sponzora, to znamená s dresem, který neobsahoval jméno žádného partnera Sparty. Nebylo to proto, že bychom neměli žádnou nabídku, ale bylo to proto, že jsme měli nabídky, se kterými jsme z různých důvodů nebyli spokojeni. Je pro mě velkou radostí, že tento stav se mění a že získáváme partnera, vůči kterému máme velký respekt, se kterým máme dobrý vztah a věřím, že budeme mít ještě lepší vztah a partnera, na kterého můžeme být hrdí. Druhá poznámka je, že já osobně beru tuto příležitost jménem Sparty a za Spartu i jako výzvu, protože věřím, že se ukáže síla značky Sparty a velká síla plnění, které Sparta umí svému generálnímu partnerovi poskytnout. My jsme s panem Valentou mezi tím, co jsme čekali na čas zahájení tiskové konference, udělali jasný plán a ten plán je takový, že Sparta se Synotypem na dresu vyhraje ligu tento rok a Synotyp se příští rok stane ideálně jedničkou v českém kurzovém sázení. Takže ten fakt, že máme jako partnera na dresu společnost ze skupiny Synot, která má ambici růst a která má ambici sílit, je pro nás velkou výzvou, protože chceme tomuto cíli pomoci. Jméno Synotu a produkt Synotu v podobě Synotypu jsou mimořádně silné, takže věříme, že máme dobrou šanci v tomto partnerství uspět. Současně poslední věc, kterou bych chtěl skutečně ocenit a jménem fotbalu za to poděkovat i panu Valentovi, tak spočívá právě v té kombinaci partnerství s ligou a partnerství se Spartou.
což ve svém součtu znamená, že pan Valenta se stává skutečně mimořádně silným podporovatelem českého sportu, konkrétně fotbalu. A v tomto smyslu jde jako jeden z významných českých podnikatelů i příkladem v tom, že investuje do oblasti, která je a spadá do veřejně prospěšného zájmu. Fotbal je aktivitou, která má mimořádně pozitivní společenské dopady. Je to jedna z mála aktivit, která dokáže skutečně sport, jedna z mála aktivit, která dokáže zásadním způsobem ovlivnit kariéru, přístup k životu v širokých skupinách obyvatel, často i ve sociálních podmínkách, které nejsou nutně favorizované. Je to obrovská síla sportu, jeho obrovský přínos a souhlasím s tím, co říká pan Valenta, že pozornost, kterou stát věnuje tomuto tématu a prostředky nejsou významu sportu adekvátní. I proto je strašně důležité, aby existovali soukromí podnikatelé, kteří cítí tuto odpovědnost a chtějí sportu pomáhat. A pan Valenta v tomto smyslu jednoznačně zvedl prapor a ujal se vedoucí pozice. Je potřeba říct, že my se snažíme držet krok, ale držíme ho v podobě podpory Sparty. Pan Valenta je v tomto smyslu skutečným partnerem českého fotbalu. Díky. Dane, děkujeme vám. V tuto chvíli vás poprosím o vaše dotazy týkající se aktuálních témat, aktuálního partnerství a spojení značek Synoptip a AC Sparta Praha. Prosím o vaše dotazy na oba hosty. Jan Podroužek, Deník Sport. Dobrý den, pane Valento. Zajímalo by mě, na základě čeho se bude případně partnerství prodlužovat od roku 2017. Jste už o tom jednali, na základě čeho, na základě jakých důvodů by se to mohlo prodlužovat? Tak těch důvodů bude asi více, ale nicméně my jsme si s panem Křetinským řekli, že si spolupráci oba dva subjekty vyzkouší. Určitě je to první zkušenost, kterou máme a na základě toho ji budeme prodlužovat. A těch aspektů je víc, určitě jak se bude dařit nám, jak se bude dařit Spartě, ale my se nechceme vzdát té spolupráce i třeba za cenu té, že nesplníme ten plán, který jsme si tady řekli, to znamená to vítězství. To nechceme, ani bychom neutíkali z partnerství kvůli takovéto věci. Takže jsme opravdu připraveni prodloužit tu spolupráci na delší dobu. Pavel Janek, Deník Sport. Dobrý den. Finanční podmínky kontraktu asi nezveřejníte, ale i tak bych se chtěl zeptat pana Křetinského, jestli ty podmínky jsou stejné v porovnání s Fortunou. Já bych se tady omezil u konstatování, že ten kontrakt je významný. Je to významný kontrakt a skutečně my jsme se dohodli, že nebudeme dávat žádné přesné indikace na jaké úrovni. Musím se omluvit, já tu dohodu musím dodržet. Ale je to kontrakt, který je naprosto důstojný Sparty současně, ale věřím, že to je i kontrakt, který je výhodný pro Synoptip. Myslím, že se jedná o rozumnou, dobrou dohodu, která reflektuje význam toho partnerství. Promiňte za vágní odpověď. Já si můžu jenom k tomu dodat. Já si myslím, že nejenom na sportovním a mediálním poli, ale určitě ten krok jsme udělali s panem Křetinským, vlastně, že jsme se dostali blíž k sobě a jsme zástupci oba dva velkých mezinárodních skupin a možná, že se budeme častěji spotkávat u sportu a je možné, že i z toho může se vykrystalizovat nějaká i spolupráce v biznisu, ale je pravda to, co říká pan Křetinský, že jsme si nestačili ani v takovéto sportovní kontury ještě úplně říct za mediální, natož biznisové. A jinak co doplním za sebe, a to skutečně říkám s veškerou vážností, my do Sparty investujeme opravdu významné objemy peněz, které znáte. A já bych s tím partnerstvím nesouhlasil a neměl bych o něj zájem, kdybych neměl zájem o kontakt s panem Valentou a netěšil se na něj. To mě skutečně, a to říkám se vší odpovědností, nestálo za to. Takže je to tak, že je to vyjádření, je to samozřejmě komerční spolupráce, ale
je to i vyjádření respektu vůči tomu, jak, jak se pan Valenta profiluje, jak funguje, co dokázal. Díky. Česká televize. Dobrý den, Lutonský. Pane Řetinský, chtěl bych se zeptat, jste mluvil o tom, že byste chtěl za mým partnerem úspěšně vstoupit do toho ročníku a vyhrát, no, jaké jsou pro vás další ty cíle následující se tomu? Já mám pocit, že tisková konference, která bude specifikovat naše cíle ještě bude. Současně je třeba se jednoznačně neschovávat a potvrdit to, co chceme a musíme potvrzovat každý rok. Naším jasným cílem bude vyhrát Synod ligu a současně bude naším cílem uspět v evropských pohárech. Já bych si s dovolením definici toho, co znamená uspět v evropských pohárech, ponechal na okamžik, kdy budeme znát přesně los. Ale co očekávám v každé variantě, že ať ten los bude jakkoliv obtížný, tak se jdeme o postup do Ligy mistrů minimálně obrovskou bitvu. A i pokud bychom hráli proti favoritovi, tak věřím, že buď uspějeme, anebo postup přes nás bude mimořádně těžký. Další dotaz, prosím. Ano, Pavle Nega. Já bych jenom na to navázal, tedy už, jakého soupeře si přejete do toho druhého předkolu? Já jsem v minulosti několikrát měl přání, která se mě vymstila. Pamatuju si přesně na okamžik, kdy mě nejhratelnějším soupeřem připadal Haken. A raději žádná přání nebudu říkat, ale skutečně já jsem za Spartu, za sebe, jsem v takové pozici, že považuji za úkol klubu, za jasný úkol klubu, abychom se dokázali postavit komukoliv, koho si můžeme vylosovat. A aby to byl velký souboj. Já naprosto si neumím představit, že bez ohledu na to, jak dopadne přesně los, tak do toho utkání půjdeme jakýmkoliv poraženeckým způsobem. Navíc jsem přesvědčen, i když musím přiznat, že z pohledu posil mě ještě jedno až dvě jména na ideálním seznamu chybí, tak jsem přesvědčen, že na to budeme připraveni. Že trenér Šťastný odvádí dobrou práci a že náš kádr, který de facto zůstal pohromadě s výjimkou odchodu Pavla Kadeřábka, který jsem si osobně skutečně nepřál. Nicméně nakonec jsme přání hráče respektovali. A ukončení hostování Václava Kadleca a naopak návratu Josefa Hrubauera, tak my v podstatě zůstáváme kompletní v porovnání s týmem, který získal double nebo dokonce tu kombinaci tří trofejí. Takže nevím, a proti tomu jsme významně posíleni. Ještě potřeba, aby se uzdravil David. Ale myslím, že máme všechny důvody pro to si připadat dostatečně silní. Česká televize. Ještě jsem se ptal, říkal jste, že plánujete přivést, nebo chtěl byste jednu nebo dvě posily, máte konkrétní jména nebo teraz posty? Naprosto konkrétní. Nečekám rozvedení té odpovědi. David Šváb, ČTK. Vy jste tady říkal, že do klubu investujete značnou část peněz. Je třeba i toto partnerství důležitý směrem k UEFA a k finančnímu fair play? Nebo to nehraje roli v tom? Ne, skutečně pro mě, nechci, aby to znělo nevhodně, ale pro mě to uvažování o partnerství bylo opravdu principiální. To znamená principiální v tom smyslu, jestli máme partnera, se kterým se chceme spojit jako Sparta. A samozřejmě, jestli dokážeme nalézt shodu i na podmínkách, to k tomu patří, protože můžete mít partnery, který si vážíte, a ve chvíli, kdy nemáte stejný pocit s partnera, tak to ten smysl ztrácí. Ale tady jsem ten pocit vzájemného respektu jednoznačně měl, chtěl bych za to poděkovat. A skutečně to principiální přesvědčení, že se jedná o silného, dobrého partnera,
kterému věřím pomůžeme a dokážeme ve spojení s ním a s jeho schopnostmi sílu značky, tak to byla ta principiální věc, že zkrátka ukážeme naši sílu a vytvoříme dobré partnerství. Takže potom detaily toho uvažování a nějakých kalkulů v tom nehráli velkou roli. Radím Trusy na Mladá Fronta dnes. Já mohu poměrně otevřeně říct, že já jsem si to upřímně nepřál. A na druhou stranu, my v době, kdy Pavel Kadeřábek prodlužoval smlouvu, tak jsme udělali nějaké rámcové ujednání o tom, za jakých podmínek přibližně může odejít. Já osobně jsem chtěl, aby odcházel, pokud bych chtěl odcházet, tak aby odcházel až po odehrané kvalifikaci. Na druhou stranu, Hoffenheim měl potřebu okamžitou. Pro Pavla to byl skutečně obrovský sen. A my jsme se nakonec rozhodli mu ten sen umožnit. To, co chci říct, že ze Sparty, dokonce jsem teď zaznamenal neuvěřitelné vyjádření, musím říct, skutečně neuvěřitelné vyjádření. Myslím, že on je Pavel Křestín, hráče Pavla Trávníka, který se někde vyjádřil, že ideální cesta do zahraničí je přes Jablonec. Tak to bylo něco, co mě pobavilo. A pak, když se nedomnívá, že Jablonec je lepší přestupní stanicí do zahraničí než Sparta, což si asi těžko může myslet z pohledu sportovní kvality a visibility a síly jména, tak pak se pravděpodobně musela někde mezi hráči vzniknout, musel někde vzniknout pocit, že ze Sparty se nedá odcházet. A pokud se podíváte na historii Sparty, tak zjistíte, že ze Sparty v zájmu hráči, kteří jsou připraveni, odchází pravidelně, odchází do dobrých klubů. A jediný okamžik, kdy se může stát, že hráč neodchází, tak je ve chvíli, kdy to je z jeho pohledu nebo z pohledu klubu absolutně předčasné. A bohužel z našeho pohledu Pavla Kadeřábka to předčasné nebylo. Já věřím, že Pavel tu roli zvládne a proto jsme mu nakonec ustoupili. Nebylo to v zájmu Sparty, ale bylo to v zájmu Pavla Kadeřábka. Prosím, do chvíli dvě, tři otázky na oba pány, když postoupíme dál k programu, pokud o ní bude zájem. Pavel dosadil Sparty. Já ještě pana Křetinského zeptal, teďko během letního přestupního týdnu přichází spousta cizinců do Sparty. Je to nějak shoda okolností, nebo je to nějaký trend, má to nějaký důvod, že třeba jsou jako dostupnější pro Spartu, než jako hráči z domácí soutěže? Není tam žádné a priorní zadání, my zkrátka hledáme nejlepší hráče na dané pozice. A v toto přestupní období jsme dospěli k následujícím závěrům. Současně je pravda, že pokud jde o české hráče, tak se stává, že naše kluby požadují za pouze nadějné hráče, požadují opravdu vysoké částky. A zkrátka v tomto smyslu je třeba mít míru a ve smyslu hranice. A to je jediný komentář, který bych to mohl říct. To znamená, nemohou očekávat české kluby za hráče, který vypadá nadějně na úrovni české ligy, budou inkasovat částky 15 nebo 20 milionů korun, to skutečně odpovídá evropskému trhu, skutečně ne. Ale nebylo to žádné a priorní zadání, prostě toto byl výsledek. Pane Šenku. Já jsem se zeptat, Sparty skončil vlastně finanční rok před pár dny, jenom jestli můžete naznačit, jaké očekáváte hospodářské výsledky, vím, že to nemáte spočítaný zřejmě, ale jako teď, ale nějaký rámec. Bude to znít hrozně, ale já přesně skutečně nevím. Vzhledem k tomu, že pravděpodobně přestup Pavla Kadeřábka bude zaúčtován do tohoto roku, tak ten výsledek bude nesporně lepší než
než loňský výsledek. Ale ta situace je stále stejná z pohledu čisté dotace vlastníka. My se pohybujeme někde v průměru za to dlouhodobé období někde nad úrovní 100 milionů korun ročně, 110, 120. Jsou sezóny, kdy je ta částka mnohem menší, jsou sezóny, kdy je ta částka větší, ale v průměru se to osciluje kolem těchto hodnot. A v zásadě jsou dvě možnosti, kdyby se to mohlo změnit. Za prvé, pokud budeme hrát Ligu mistrů, tak samozřejmě hospodaření bude přebytkové. A druhá situace, když se to může změnit, tak je naopak více deficitní scénář, který může nastoupit při kombinaci dvou faktorů. Za prvé, pokud uvidíme, že naše sportovní koncepce, sportovní vedení, působení trenéra a mužstva je jisté, ve smyslu uchopitelné, dobré výsledky, jasný přístup, jasná koncepce, a současně bude existovat možnost cílené, přímé a významné posily, tak jsme připraveni ten deficit navýšit. Ale musí to být naprosto cílené, to znamená ve chvíli, kdy nechceme navyšovat deficit a investovat větší peníze, ve chvíli, kdy nemáme naprosto přesnou představu a vysokou míru jistoty, že to je jednoznačná trefa. Ale pevně doufám, že budeme v takové situaci a že budeme mít možnost navýšit příspěvky do Sparty. Pavel Neger. Ještě bych se zeptal na trenéra Šťastného, jak se vám poznává ta připravovaná varianta 3-5-2? Teď samozřejmě mě dostáváte do situace, která je nesmírně nebezpečná, protože já miluji fotbal sledovat a komentovat. Takže bych byl připraven se teď dostatečně znemožnit detailní analýzu tohoto systému, ale musím to sám sobě zakázat. Co bych jenom řekl, že je to samozřejmě rozhodnutí trenéra, já jsem o tom rozhodnutí byl informován, připravuje mě to být jako rozhodnutí, které je správné, jednou z věcí, kterou jsme dlouhodobě chtěli, tak bylo, abychom měli dobře rozpracovaných více herních variant, nesporně čtyřobráncová varianta, je varianta, kterou Sparta bude mít nadále ve svém arzenálu, rozšíří o variantu 3-5-2. Já variantu 3-5-2 znám, sledoval jsem italské týmy, hlavně Juventus, který hrál. A myslím, že to je varianta, která má své obrovské kouzlo. A myslím, že z tohoto pohledu se mně zdá, že rozhodnutí trenéra Šťastného rozšířit způsoby hry Sparty o tuto variantu je správné. A za sebe bych si dovolil malou prognózu, že věřím, že v předkole Ligy mistrů nám může významně pomoct. Tady děkujeme. Tomáš Radotínský, poslední otázka tady. Do jaké míry vidíte reálně případný příchod Tomáše Rosického a jakým způsobem se vy v tom osobně angažujete? Já bych si strašně přál, aby Tomáš do Sparty přišel, aby přišel brzo. Ale to je asi všechno, co k tomu mohu říct. A nechci ani na Tomáše vytvářet tímto způsobem nějaký nepřímý nátlak. Prostě je to jeho rozhodnutí, on musí vyhodnotit svou situaci v arzenálu a své priority. Já rozumím tomu, že odcházet z arzenálu po tolika letech není jednoduché. Tomášovi bych neodpustil, kdyby odešel jinam než do Sparty. Ale rozumím tomu, že se nejedná o jednoduché rozhodnutí. Za sebe bych si mimořádně přál, aby Tomáš přišel do Sparty velmi brzo, a současně tím odpovídám na jedno ze dvou men, které bych si přál, aby do Sparty přišel. Ve chvíli, kdy jsem jmenoval Tomáše Rosického, tak jasně mohu říct, že bych velmi rád, aby do Sparty přišel znovu Václav Karlec. Dáme Karlu Feltovi možnost poslední otázky. Děkuji. Pane Křetínský, já jsem se chtěl zeptat, Sparta má hodně hráčů na hostování, některé prodá, pak je ale třeba kupuje zpátky, nebo má o ně zájem koupit zpátky, jako je Frýdek, o které se teď mluví. Čili je to ideální situace tohle? Já chápu, že v té jednotlivosti to může vypadat nelogicky, ale zkrátka je to osud Sparty. My tím, že združujeme
opravdu máme vysoký podíl na mládežnických reprezentacích a na nejlepších mladých hráčích, tak my zkrátka vychováváme hráče pro zbytek ligy. A pokud my, já jsem se po 11 letech fotbale dostal do situace, že téměř proti komukoli hrajeme, tak vidím, že proti nám nastupuje 2, 3, 4 hráči, kteří prošli Spartou. Týmu je mnoho. Těch hráčů, kteří prošli Spartou a hrají ligu, je možná 50. Možná více. Takže z toho je patrné, že zkrátka Sparta nemůže všechny své odchovance nebo hráče, kteří jí prošli a prošli z důvodu, většinou z důvodu, že mají svou kvalitu, tak je nemůže držet pod smlouvou. Naše strategie je taková, že v případech, kde to dává smysl, tak udržujeme hostování a jednoznačnou možnost si hráče stáhnout do našeho klubu. V jiných případech existuje dohoda o tom, že hráče transferujeme do klubu, který o něj má zájem, například proto, že to je silná preference i toho klubu, může to být preference toho hráče, aby se cítil kmenovým hráčem, ale pak na něj máme předkupní právo a zpravidla dost vysoké procento na dalším transferu, což nás silně favorizuje k tomu, abychom si opak za příznivých podmínek mohli stáhnout zpátky k nám, pokud ukáže svou výkonnost. Rozumím tomu, že to působí nelogicky, ale Sparta nemá při té schopnosti vychovávat tak velký počet kvalitních ligových hráčů, tak nemá jinou možnost. Prostě nemůžeme všechny naše talentované odchovance držet pod smlouvou i za cenu, že si někdy kupujeme hráče, kterého jsme převedli. Současně chci říct, že to, že kupujeme hráče, kterého jsme dříve transferovali, neznamená, že jsme na tom významně finančně tratní. Pokud sečtete jeho plat mezidobí a rozdíl v transferu, tak to často dokonce může být pozitivní v náš prospěch. Díky za tuhle odpověď. Tak jak pan senátor říkal na začátku, že nejdůležitějšími jsou ti hráči, poprosíme kapitána Sparty Davida Lafatu, aby společně s panem Křetínským a panem Valentou představil podobu dresu. Pro vaši informaci, ten dres je ze sezóny předchozí, nový dres budeme představovat zhruba za 3 týdny. Teď ještě musíme zjistit, kde je, jestli ho mám. Davide, jestli můžeš doprostřed a pana doktora takhle vedle louda a pana Valentu vedle louda. Teď co, tak uděláme za každý vidět logo. Logo i dres. A teď ještě vaše logo. To znají. Malinko víš. Nevypadá dobře. Tak už ho máme v nás, štěl jsem?